se hlasím, tam si můžu. Pardon, ještě to usnesení bude zapsáno. Já musím být zápisem. Přece mi to nejde do ano, já bych chtěla říci, že jsem dubnové Rybčické noviny předala na poštu včera ve 14.15 přesně. Třetího čtvrtí, 23.35 se objevil na křižovatkách článek kolegyně Táčkové, která reaguje ve svém článku na slovo starosty v těch dubnových novinách, které vyšly o den později. Tak se ptám, z jakého zdroje jste ty informace měla, abyste mohla text pana starosty analyzovat? Zdroj byl noviny v elektronické podobě, které jsme si vyžádali od člena redakční rady. Konkrétně? Já konkrétně jsem je zadatla od paní Blaškové. Paní Blašková je členy redakční rady? Ta si je vyžádala od... Ne, já jsem je dostala od Jirky Sochora. V reakci na to, že jsem tam měla svůj článek, na který tam vznikla další reakce, tak mě nějaká ty noviny přeposlala. Takže to je další porušení Rybčických novin, protože člen redakční rady by neměl rozesílat nehotové... Vy jste tak rád rozesílat ty články, respektive rozesílání důvěrných reakcí, to tady nebudeme řešit. Víte, že to řešíme na každé redakční radě, a se to zkoušujete vy a permanentně. Žádné případy. Já články, které... Jak je možné, že tam byla reakce pana tajemníka? No. Protože se ho to týkalo. Zprávy. To se snad týkalo i tady paní kolegyně. Je úplně normální, aby ty články dostala vyjádření každý. Pokud dostává někdo, tak je má dostávat každý. A nebo nikdo. Jiné řešení prostě neexistuje. Ještě jedna věc, jestli mám přesunout těch novin, bych vám chtěl požádat, jestli jste se rozhodl, jestli jste se ptala všech lidí, kterým posláte elektronické noviny, jestli se vlastně s tím, co tam zveřejní jejich mailové adresy. Jestli jste se zeptala všech lidí, kterým zasíláte elektronické noviny, v té formě, jestli souhlasí se zveřejněním jejich e-mailových adres. Protože tam je od mě starostoky přes kroky, přes soukromý maily všech různých osob, ředitele, soukromé osoby, jestli jste se jich zeptala, protože to je porušení osobních údajů. To je databáze tvoje, ty mají být v kopii. Nejsou, že byste porušila zákon. Nehledě na to, že se tam chlubíte, že jste se narodila v 19. století a podobně, to, že pak vaše hospoda. Ale budu to se ptát, protože jste představitelka města a se to stýdí. Vy se stýdí.